Narus MF. Jinak buffovali teďka MF Base HP AD a příští patch lidi budou buffovat attack speed check. Budou jí buffovat attack speed. Oh, no je. Tak to ani nemá cenu healovat, ne? Když to tak na intil ten cápek. Flat movement speed budou buffovat a opět a attack speed. Growth per level budou buffovat. Mně to bude parádička, hoši. Proč ne pickaxe? 3 durony jsou lepší. Chtěl jsem je to vyzkoušet po dlouhý době. Máš z toho instantní lifesteal na overheal. No, protože na MF bereš overheal kvůli tomu, že aby se jí nezrušila pasivka, protože ty když máš štít a dá do tebe někdo damage, tak to není braný tak, že ztratíš do pasivní dvojitý Včko movement speedu. No, takže když já teďka mám štíteček, sice malinký, tak i když do mě zaútočí minion, tak já nestratím movement speed. Vidíš, tady do mě útočí minion a já furt ten movement speed mám. Rozumíš tomu, až v ten moment, kdy já ztratím štít a zaútočí do mě minion, tak v ten moment mi to sebere ten movement speed. Ten trash je faker, skurvený. Jsem si říkal, že mě nezabijou, když mě trefí hukem, ale zabijou, protože on má BF-ko a huknul mě pod věž. Ale toto se mi mega nelíbí, ten 0-3 topli, no. Morgana nemá Black Shield z nějakého důvodu. Jí to prostě nefunguje. No jako bude potřebovat, MF potřebuje, dle mého názoru, MF potřebuje buff. Je to moc víc. V rámci testujícího subjektu tady zkusíme dát Olin. Olin ten short trade vyhrajem, ale bojím se teďka trashe. Je na midu, ok, tak jdem fightit. Je to průzkum, prostě potřebujeme to vyzkoušet. Ten je k tomu too strong. Jako je pravda, že Twitch je mega annoying to play. Takže ten je k tomu too strong. Možná by tam Morgana mohla být se mnou, to by bylo dobrý. To by man lucky to jo, já jsem AD carry. Takže sám bait nemůžu na tý lince. Když dostane mana mu nerf, nemám. Ale jako vzhledem k tomu, že Riot velice neumí balancovat věci, tak čekal, že nedostane. Oni by spíš měli dostat buff ty další itemy. No třeba takovej, tam ho na metry. No. To je unlucky. Nevím no, kdy hraju bez presence of mind, tak mi přijde, že to je mega, že ten prostě ten overheal je, že cokoliv, co není presence of mind, mi přijde pekovně. Že ono mi to stejně jako těch extra 200 HP, nebo kolik to mám, 154, mi stejně nepomůže proti tomu Renekton-ovi, protože stejně dostanu mačo, ale ta mana mi pomůže třeba někoho zabít. Nice, vymknul jsem to. Ten Renek to je fakt problém, že tam 1v4 dává všechny, to je bez problému. Zabil jsem dva, my tam běhli, do té ultimátky.
Ne, oni to neblokli. Kurva. No tak. Škoda, že to neblokli. Ten Skarner třeba. A ještě jsem dostal shutdown. Tohle je popičí praliga. To je blbý, když se dostane tohle. Proč nefokusuje toho, no, to nech mě. Nice. Celá slušný damage ta Lilia. Akorát Renek tom taky, no. Tohle bude zajímavý. Tak já jedu hoší. Aha, almost peta. Škoda. Měl jsem jí tam v hledáčku, ale nějak tam nedošla. The fuck? Tak to jsme to oba dva jsme to dointili, ale whatever. Pohodka. Zase jsem tady ty blasting planty furt ničím. Kámo, ten Renek je tak strašně hovný teďka už. Dostal outskillnu to. Ono se to nezdá, ale ten Lucian má fakt jako sílu. S tím, s tou Muramanou. Že ono to prochne dvakrát, ta Muramana. Já musím hrát, když budu hrát Luciana na botlane, tak musím hrát Luciana s Muramanou. Muramanu, tak proknou to dvakrát. Vidíš ten damage, co ten Lucian má, to je šílený. A toto. Ne, on to nenajde, jo. Tady mi lifesteal, jo. Jenom Volibear tady někde živej a tak, ten je stejně hovno. Ten Lucian pak vypadá fun to play. On ani nestavil Blade. Což já bych asi taky nestavil. Nebo staví Nemesis Blade na tom? Staví Mana Mune Blade? Nebo staví Mana Mune Essence Reaver? Na midu. To dá mnohem větší smysl, ten Mana Mune Essence Reaver, protože... Že jo, krytík. Naše píka. Tak to dobře posrali. Já mu tam ujebu jeden auto, tak... Jak jsem dal pentu? To jsem si ani nevšiml, že jsem dal pentu. Já si tady chilluju, ty vole, vůbec neřeším a já dám pentu. OK. Tak, teď nějakou pozičku na náhleďák. Nevím kam. Nevím, jakou pozici na náhleďák. Jsou Master 200 bodů, hráči. Jsou úplný fakeři.